Už 31. ročník běžeckého závodu Dačická 14 se konal v sobotu 8. června v Zámeckém parku. 31. je celkově ten náš, jinak v rámci Běžce Vysočiny je 30. Přeprvní byl takový zkušební a to ještě nebyl součást Běžce Vysočiny, takže vlastně jsme tu dneska po 31. A vzniklo to tím, že lidi si říkají, proč je Dačická 14. 14 proto, protože my jsme s kolegou si běhali už tenkrát, v té době jsme běhali, tak jsme si to zaběhli, tuto trať, a odhadovali jsme vzdálenost na 14 km. A potom tak jsme nazvali závod Dačická 14. A po přeměření potom v následných časech jsme zjistili, že je to 13, asi 2, ale název zůstal Dačická 14. Závod se běžel ve všech věkových kategoriích. Od žákovských až po dospělý, až po vlastně 70 plus ročník, takže 70 a starší. A žákovský kategorie všechny, vlastně od těch předškolních až po 15, ty běhají tady v areálu parku Zámeckého. Pak máme dorostence, kteří běží obrátkovou trať jako příchozí, asi 4,5 km. Ženy mají už od roku asi nevím kolik, pár let už mají kratší trať, než mývali začátku celou, takže běží 9,7. A ty starší taky 70-tnici mají 9,7, zbytek běží celou trať, to znamená 13,5 km. Start i cíl běžecké trasy je v Dačickém Zámeckém parku. Žáci běhají tady v areálu Zámeckého parku a ostatní běží tady, proběhnou parkem, běží směr Toužín a z Toužína na obec Urbaneč, tam odbočí na Urbanecký vrch, kde se rozdělí ta trať pro muže mladší a pro muže starší plus ženy se rozdělí a pak zpátky zase z Urbanče, zase s tou samou trať, je to vlastně obrátková trať. Dačickou 14 si letos nenechala ujít stovka závodníků. Mezi muži doběhl nejrychleji Jakub Exner. V ženské kategorii byla v cíli první Věra Sochorová. Z Dačic Lucie Váchová. Extrémní překážkový závod Jindřichohradecký lev už za sebou má úspěšně 5. ročník. Ten se konal v sobotu 8. června. Jedná se o překážkový závod a běžecký závod, takže závodníci musí uběhnout trasu 6,5 km a čeká je tam 33 různých překážek. Je to přes ručkování, různé šplhání, přelézání, podlézání a tak dále. Překážky se snažíme každý rok měnit, i tu trasu toho závodu, ale samozřejmě ty překážky se i opakují, takže řekl bych, letošní rok je možná polovina překážek nových a polovina už tu byla na závodě. V letošním roce museli závodníci překonat hodně nových ručkovacích překážek. Pak máme překážku šplh s přelézáním kombinovanou, což se jmenuje climb over, nebo překážku, kterou jsme nazvali nahoď si. Myslím si, že každý závodník má oblíbenou překážku jinou. No. Je to asi v závislosti na tom, jak je ten závodník zaměřený, jakou část těla má silnou, co mu jde a co mu nejde. Za mě je nejtěžší překážka asi, nevím číslo, ale je to název copánky. Když se šplhá po zavěšeném kůlu jenom pomocí takových krátkých úvazků, to je za mě osobně těžká překážka. Závodníci se mezi sebou utkali ve třech kategoriích. Máme kategorii elitní, kde startují ti nejlepší muži a ženy na tomto závodě. Potom máme kategorii Open, ve které jsou dvě podkategorie, a to je kategorie jednotlivců a čtyřčlenných týmů. A pak máme kategorii Army týmů, ve které startují týmy profesionálních vojáků z celé České republiky. U čtyřčlenných týmů se počítal také čas každého závodníka do kategorie jednotlivců. Jindřichohradeckého lva si nenechali ujít nadšenci nejen z našeho regionu, ale i z celé republiky. My jsme z Tábora a Barče tady z Hradce. A nám se to líbilo moc, my se to vždycky užijeme tady. Já jsem tady po druhý. Po prvé. Po třetí. Po druhý. Nejhorší jsou ty ručkovací. A nejjednodušší podlejzání, třeba plavání. Dobře, a příští rok přijedete zase? Rozhodně, jo. Ano. Rozhodně ano. Celkem se letošní akce zúčastnilo 800 závodníků.
Máme závod každoročně vyprodaný a každoročně zvedáme kapacitu, takže loni jsme měli 700, letos máme 800, takže je to nejvíc. A je ještě kam jít? To je otázka. Tu jsme si kladli loni, uvidíme letos, jak se nám osvědčí ta prostupnost trasy, ale myslím si, že už jsme na hraně, že už asi není možnost navyšovat. Už nyní začínají pořadatelé plánovat příští ročník Jindřichohradeckého lva. Termín by měl být znám nejpozději v listopadu. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová.